Strana 51, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte chybějící rozměry stran trojúhelníku. Úloha A, obvod trojúhelníku ABC je 20 cm. Délka strany AB rovná se 6 cm, délka strany BC rovná se 8 cm, délka strany CA a to je ta strana, co má vypočítat. Ale jak? No, když si nevím rady, začnu od vzorečku. Tak, od vzorce obvodu O rovná se součet délek všech stran. Takže v našem případě délka strany AB plus délka strany BC plus délka strany CA. No. Teďka zase nejsem už moc, ještě moc chytřejší z toho. Tak, vzoreček bych měl, tak do něj aspoň dosadím to, co znám. Takže obvod 20 cm, takže O rovná se 20 cm a T se rovná. Délka strany AB rovná se 6 cm. Délka strany BC 8 cm. A délka strany CA to je to, co mám vypočítat. No ale jak? No, tak, já zkusím jeden pokus. Já si tu ten obvod představím, jako kdyby byl rozbalený, jako jedna dlouhá úsečka, která měří 20 cm. A já z ní znám část, která měří 6 cm, část, která měří 8 cm a tohle to je ta délka úsešky CA, kterou já neznám. Čili, když se na to takhle koukám, když já z té úsečky nejdřív uříznu 6, potom 8, tak by mě měl la délka úsečky CA. Tak, ale jak já to teda udělám? No, řezat nebudu. V matematice se nic, nic neuřezává, to sám se očítá. Takže, já od 20 cm uberu nejdříve těch 6 cm, minus 6 cm, a potom uberu ještě 8 cm, no a to by měla být délka stranice. A. Takže 20 bez 6, 14, 14 bez 8, 6. 6 cm. Tak, 6 cm, jo, tam už ty centimetry máme dopsané, takže jenom já to tam napíšu lépe. 6 cm. No, 6 cm, 6 cm, to by se jednalo o rovnoramený trojuhelník, že jo? No ale, ještě si to překontrolujeme. 6 plus 18 14 plus 6 20. Hm, mělo by to být to. Dobrý, takže to jsem zvládnul. Jdeme na úlohu B. Obvod trojuhelníků KLM je 18 cm, délka strany LM rovná se 4 cm, délka strany MK 7 cm a my neznáme tu další stranu. Tak, jak jsem počítal předtím, jak jsem postupoval. Nejdřív jsem si napsal vzoreček, jenže... Tady to není trojuhelník ABC, ale KLM, takže já tam dopíši ty délky stran, které platí názvy pro tento trojuhelník plus délka strany KL. Potom jsem do toho dosadil, takže v našem případě v úloze B obvod 18 cm a to se rovná 4 cm plus 7 cm a plus ta strana, kterou mám vypočítat. Tak a já vlastně můžu použít tady tohle. Místo 20 tady mám 18, z jedna strana 4, další strana 7, takže já od těch 18 odečtu jednu stranu, potom druhou stranu a vyjde mi délka té třetí strany. Takže délka z té třetí strany, 18 cm minus 4 cm a potom ještě minus 7 cm. Tak, 18 minus 4, 14 minus 7, 7. Délka strany KL rovná se 7 cm. Dopisuji sem, no a zase rovno ramený trojuhelník. Dvě strany stejně dlouhé a ta třetí jiná. Tak a teďka úloha C. Obvod rovnostraného trojuhelníku OPR je 21 cm. A tady ne jedné strany, ale všech tří. No, ale on je to rovnostranný. Tak já začnu od toho, od toho vzorečku. O rovná se OP plus PR, samozřejmě délka úsečky, plus ROA. Teď dosadím, jenže 21, 21 cm, to jsou vlastně strany. to jsou vlastně tři stejně dlouhé strany, že jo? Tohle je tak 21 a Tři stejně dlouhé strany. Úplně stejné. Takže to je třikrát, a já kdybych si, když jsou stejně dlouhé, tak tam napíšu a, to je třikrát a. A to je teď 21. Čili ta jedna strana tu dostanu tak, když teď 21 rozdělím na tři kusy. Stejně dlouhé. 21 děleno třemi. Čili ta naše strana, kterou hledáme, 21 cm. Tak tady to ještě trošku opravím, abych to měl dobře. Když už jsem tady začal psát ty centimetry, tak je tam musím psát po každý. Tak. Rovná z 21 dělalo 3, rovná se 7, 7 cm. Takže 7 cm, 7 cm, 7 cm, 7, 14, 21. Neměl bych mít nikde chybu. 6 cm, 7 cm, Tady se to zatím schovává 7 cm. To je perfektní. Takže já jsem si vlastně já jsem se naučil z obvodů a se ze znalosti některých z délky některých stran, naučil jsem se dopočítat tu chybějící jednu stranu u rovnostranného dokonce všechny tři strany. Zkuste to. Dá se to vypočítat?